Ahoj, vítám vás u nového videa po velmi dlouhé době. Dnes bych vám ráda popovídala o nejlepších knihách roku 2022, které jsem přečetla. V roce 2022 jsem přečetla 57 knih a dnes vám popovídám o 12 z nich, které se mi líbily nejvíc. První knihou je Sběratelka sirotků, která se odehrává v období španělské chřipky. Jedná se o velmi silný příběh a jelikož jsem ji četla v covidové době, tak to na mě zapůsobilo ještě víc. Druhou knihou je Kde zpívají raci o dívce jménem Kia, která žije sama v chatrči, musí se sama o sebe postarat, jelikož nejdřív jej pustila matka, potom sourozenci i otec. Je zde krásně vykreslená příroda. Kia se starala, jak se dokázala o sebe postarat. Jsou náležitost s přírodou a snaží se důvěřovat lidem. Je zde i detektivní linka, kdy se najde chlapec mrtvý a Kia je mezi podezřelými. Velmi zajímavý příběh, určitě se k němu někdy vrátí. Nutné lži. Také velmi zajímavý, silný příběh, kde se s vážnějším tématem, který se zabývá tématem nucených sterilizací dívek, i v případě, kdy to nebylo úplně nutné. Je to příběh dvou žen, které, a je to příběh Ivy, která ztratila rodiče, žije s babičkou a musí se postarat také o sestru a synovce, ale není to jednoduché. Chodí k ním sociální pracovnice jim pomáhat. A druhou ženou je Jane, která nastupuje na toto místo sociální pracovnice, ale velmi k této rodině přilné, tak je to pro ní náročné a má potom problémy i v osobním životě. Velmi zajímavý příběh, ke kterému se určitě někdy vrátím. Nyní tu mám knihu Tajemství prachu a krve, kterou napsala Anna Beatrice Bartová. A jedná se o historický román z Krumlova, Českého Krumlova. Velmi zajímavý, kdy je tu linka z minulosti, kdy hlavní hrdinka najde deník a dozvídá se věci z minulosti a současné. A druhá linka je ze současnosti, kde jsou odhaleny kosterní pozůstatky. A vypadá to na protivampirská opatření. Velmi zajímavý, mrazivý příběh. I tuto knihu si ráda přečtu časem znovu. Nyní je tu kniha Důvod k naději. Jedná se o příběh světově uznávané bioložky a ochránkyně přírody, která
která se zabývala chováním šimpanzů, nebo se zabývala ještě. Velmi zajímavá kniha z nakladatelství Kazda, kde je krásný příběh, ale zároveň je spoustu informací o šimpanzích a o přírodě a také spoustu fotografií zajímavých, krásných. Dozvíme se tu spoustu nových informací a také plánuji tuto knížku přečíst znovu. Ještě je jedna kniha od autorky, kterou ještě přečtenou nemám, ale také se na ní chystám. A pak je tu jedna fantazie, Dům blankitně modré moři, kdy sociální pracovník peče o magickou mládež se vypraví do jednoho siročince, musí se vypravit do jednoho siročince, kde má zjistit, jak to tam je. V tomto siročinci žijí děti, ale nejsou to obyčejné děti, ale jsou to děti s magickými schopnostmi. A Linus Parker se s dětmi zbližuje, zjišťuje různá tajemství. A je to krásný příběh. V současné době už mám doma další příběh autora, a to Pod šeptajícími dveřmi, na který se velmi těším. Další knížku je opět kniha z pera Anny Beatrice Bartové, tentokrát z jiného žánru. Kniha se jmenuje Seznamka. A je to příběh Pavly, která se rozvedla a žije s dětmi a hledá nového partnera. A jaké příjemné i nepříjemné zážitky s tím jsou spojeny, se dozvíme v této knižce. Pak tu mám jeden thriller. Momentálně čtu míň, ale jednou za čas si nějaký ráda přečtu. A tento patřil mezi opravdu velmi dobré. Začíná tím, že je objeveno tělo ženy v betně probodané meči. Ze začátku to vypadá jako špatně provedený kouzelnický trik, ale brzo se zjistí, že se jedná o vraždu. Policistka Mina Dabiriová si přizve na pomoc mentalistu a odborníka na lidskou psychiku Vincenta Waldera a společně vyšetřují, jak to bylo. Zároveň mají také i svoje osobní démony. Jedná se o první díl série. Nyní tu mám knihu Vůně medu, který je druhým dílem série Bella Vista.
A jedná se o příběh Isabel Johansenové, která se rozhodla ve svém domě si dělat kuchařskou školu, kde se zájemci budou učit vařit. Ale všechno naruší na válečný korespondent Cormac O'Neill, který se začne prohrabovat v jejich minulosti, jejich rodiny. S dědečkem začne sepisovat paměti se dá říct. A tak vyplouvají různá tajemství a různá překvapení z minulosti. Jedná se o druhý díl. Četla jsem všechny díly, akorát ne ve správném pořadí. Takže určitě se ke knize někdy vrátím a přečtu si ji tak, jak jde po sobě. Všechny ty tři díly se mi líbily. A mají krásné obálky a knize jsou i receptní na různé dobroty. Nyní tady mám knížku, která mě hodně zasáhla, a to kniha Máma má Alzheimera od Luboše Hacaly, která je příběhem jeho babičky, která trpěla touto nemocí, a jeho maminky, která se o babičku starala. Kniha je napsaná velmi dobře, citlivě, i když jde o vážné téma, nemusíte se toho vůbec bát. Já určitě si přečtu i další autorovy knihy, která napíše. Četla jsem knihy Můj syn Feťák a Hluchavky, které obě byly také výborné. Blížíme se pomalinku ke konci a je tu Tátovo indiánské léto, která z hodou okolností je na velmi podobné téma, jak předchozí kniha. I zde jde, dá se říct, o Alzheimerovu chorobu. A je tady krásně vykreslený vztah dcer a otce, který touto chorobu trpí, a jsou tu různé veselé i smutné příhody. Ke knize se také vrátím. A poslední knihou je kniha Okamžiky, která je třetím dílem série, kdy první díl je Hodinky, druhý Minutky a třetí Okamžiky. Je to nádherná kniha, četla jsem ji teďka nedávno. Je to příběh Patricie a Sama, i když tady už jde o další generace této rodiny. Knihy mají velmi krásné obálky. V této knize jsem velmi ocenila rodokmen, který tu je, který by mi pomohl se ve všem orientovat, protože ty první dvě knihy jsem četla už před delší dobou, ale díky tomu jsem si všechno uvědomila a pamatovala tak, jak to bylo.
Takže jsme na konci. A jelikož je 1. ledna 2023, tak bych vám ráda popřála do nového roku jen to nej. Hlavně zdravíčko, štěstíčko, lásku, pohodu. A ať tento pravděpodobně těžký rok všichni zvládneme. Na zdraví.